Dobrý den, my jsme Vims a toto je challenge. Dvě pravdy, jedna lež. Tenhle challenge spočívá v tom, že musíme říct tři fakty. Jeden z těch faktů je lež a ten druhý to musí uhadnout, který z těch faktů je lež. Když uhádne špatně a řekne, že lež je to, co je pravda, tak byl jsem tomu druhému vlastně do telefonu nebo mě do tabletu. Najdeme tu nejtrapnější fotku a dáme ji na 7 dní na náš Instagram osobní. O našem Instagramu máte v popisku videa a můžete se kouknout. Začínáš ty teda, kámo. Dobře, Žebecku, řeknu ti teda tři fakty a ty mi řekneš, které z nich lež, jo? Dobře. Takže první. Když jsme byli v 7. třídě na škole v přírodě, tak už jsem nemohl udržet ty hranolky v sobě, co jsem si dal ve stánku. A když jsme šli zpět do chatek, tak už jsem nevydržel, zaběhl jsem do lesa, nestihl jsem to a potřel jsem si kalhoty. To je pro mě pravda. Druhá. Když jsem byl jenom na party, tak jsem se tak ožral, že jsem spadl za chatku, kde bylo tak místo 1x3 metry a nemohli mi stava vytáhnout. Třetí otázka. Když jsem jenom plaval v rybníku, tak mě ryba plácala ploutví přes kulky. Tak já, co, to by pravděpodobně úplně všechno. Tak co je lež? Hej, tak já si myslím, že to je pravda. Takže lež je dvojka. Špatně trojka, kámo. Takže jedna fotečka. Tak začínám, teď jdu teda já, jo, říkáš. Okay. Tak, moje celé jméno je Albert John Briggs Bately. V Anglii jsme žili 4 roky po tom, co jsem se narodil. A v 9. třídě mě učitelka z angličtiny dala 4 z angličtiny. Ta trojka lež. Není, vole. Já jsem dostal po 4, teda píče. Angličan, ten frajer. Tak teď zase já jedu mafiáne. Takže první otázečka. S první holkou jsem spal před 5 roky. Kdybyste nevěděli, je mi 18 roku. Druhá otázka. To je pravda. Když jsem došel k kámošovi, tak nemohl jít ven, protože se si prdnul a posral se. Třetí otázka. Když jsem byl u kamarádky, svedla mě její mamka. Sváděla mě teda, ne svedla. Sváděla, no tak to je pravda, protože to bylo u... Nevím, jak teda. Takže dvojka lež. Ani hovno, trojka. Hovno, ty jsi říkal přece, že ta. Od... Víš, od koho myslím, jo. Tak co skvěcel? Ej, to jsi mrtka. Jako malej jsem se na ségru nasral a kousl jsem jí do křečka. Když jsem byl malej, byl jsem závislý na Rubikové kostce. A když jsem byl malej, byl jsem ve škole šikanovaný. Ta jednička je lež. Ne, není. Co? Jo, fakt. Jsi píčo. Lež je to, že jsem byl šikanovaný, ale já jsem byl ten šikanátor. To jo. Tak pojď. Když jsem byl na rozlučáku v naší 9. třídě, tak jsem se tak zlil, že mi ukradli mikinu, batoh a snapback. Pamatuju. Druhá otázka. Jednou, když jsem byl drzý na učitele, zavedl si mě za dveře a dostal jsem před držku. Třetí otázka. Tento rok jsem zatím vydělal 100 litrů. No tak těch 100 litrů. Ale... Jo, dobře. S holkou jsem se líbal poprvé ve 12 letech. Když jsem byl poprvé u ex, tak jsem si zadral. A můj nejdelší vztah trval 9 měsíců. A few moments later. Zadral, to je ta dvojka. Ne, to je pravda, vole. Takže barkulinku, máme tady čtvrtého otázky a otázky zní. No povídám. Když jsem byl malý a nemohl jsem spát a chtěl jsem si zalézt k našim do postele a viděl jsem, jak mamka vzdychá, zeptal jsem se, co dělají. A taťka vyleze z podpeřiny a řekl mi, vymýšlíme, co ti koupíme na Vánoce. Merry Christmas! To
To se mi zdaří, jsem říct. V celé školce jsem byl jediný, kdo měl něco od Adidas. Svoje první peníze jsem viděl za to, že jsem prodal bramburky kámošce. Kámo, tak co, kámo? Ještě jedno, no tak první byl ten Ježíšek. Jasně. Potom byla souprava Adidas, prostě od Adidasu, že jsem měl něco první ve školce a potom, že jsem se jel bramburky. Co? No to od Adidasu. Ne, bramburky. Co bylo teda první, kdy jsi viděl? Cože? Co bylo první, kdy jsi viděl? Hej, nevím, asi za grafiku něco. Nejpíš. To je rozpůj. Cvičím od konce 9. třídy. Zubl jsem 20 kilo přesně a u babičky jsem rupnul váhu. To zrupnutí váhy. Jo. By musel mít 500 kilo vráku. To jo, ale tak je to plast, víš co? Takže za prvé. Když jsem uklízel půdu ve škole, měl jsem černé rifle, zasadal jsem si je, tak mi řekla holka, že mi je umije a sahala mi přitom na pindík. Za druhé, přečetl jsem v životě celkem 3 knížky. Za třetí otázka. Můj učitel mi chtěl přefiknout v té době mojí přítelkyni. 2000 years later. Ta dvojka. Ne. Přečetl víc knih, vole. Máš přece webbing. Máš přece webbing, vole. Možná, že jsem nepřečetl. Ty jsi šťůrák, ty jsi prostě napsal, vole. Proč to dáme na Instagram, vole? Ale jedno z těch knížek byl malý princ. Fakt? Ne, dělám si brdel. Dáš mi napít pak. Takže, další otázečky. Hraju Vovku od 5 let. V 6. třídě jsem simuloval zánět v kotníku až do 9. třídy, abych nemusel cvičit. Čím jsem dosáhl svých rekordních 118 kg. A na kalbách, čili na zahrádkách, jsem si spálil dohromady 3 boty. Ta jednička. Trojka, vole, stalo se 4 boty, vole. Čtyři. Dodral. Jako smidně. Když jsi neposlali na tábor, vole. Dobrý den, tady je Pims a zdraví vás Karel s televizní show, jak se stát milionářem. Ty si píčeme to, tak. A já jsem tady, aby